Jsem Karel IV. Těší mě. Vy mě neznáte. Aha, jste cizinci. Byl jsem nejslavnější český král a římský císař. Moje země byla velká. Byl jsem totiž chytrý a dobře jsem si vybral manželky. Moje manželky byly krásné, chytré a bohaté. Postavil jsem například Karlštejn, Karlův most, Karlovy Vary, Nové město v Praze. Jitka Pourová o mě připravila pracovní listy pro úroveň A1 a A2. bit.ly/čeština e-shop.